Otázka číslo 1. Na televizní obrazovky se vrací milionář a s ním i moderátor a zubní lékař Roman Šmucler. Každý všední večer bude soutěžícím ve studiu pokládat otázky a dávat možnosti odpovědí. Milionář je něco, jako když si může muzikant zahrát z Beatles. To je prostě legenda a zkusit se poměřit s tou legendou i s těmi, kteří to dělali ve světě nebo u nás, je výzva. Soutěžní pořad Chcete být milionářem vysílala od roku 2000 Televize Nova. Od letošního února jej v novém kabátě představí Prima. Bude dynamičtější, protože stopáž je kratší, to znamená, že se bude vysílat půl hodiny a nebude to hodina jako u konkurence. A tudíž vypadává na začátku rozstřel. A další změna. V určité fázi dostane soutěžící možnost vyměnit otázku. To, že i nápověda může být ošidná, potvrdil jeden z prvních soutěžících. Ze hry jej vyřadilo publikum. Myslel jsem, že přece jen tady v publiku by mi oni mohli pomoct. Nepovedlo se, nedá se nic dělat. Že svou roli hraje tréma, asi netřeba zdůrazňovat. Lidé s univerzitním vzděláním prý často vyhoří na základních otázkách. Když soutěžící vchází do studia, tak je tam bouřlivá atmosféra a to je opravdu jako kdyby šli do arény. Nepřemýšlím radši vůbec nad ničím. Šmucler sází na improvizaci. Čtecí zařízení stejně jako scénář odmítl. Já jsem scenárista v principu, takže se vytvářím až v průběhu té hry. A prokázal, že moderování lze se zubařskou praxí dobře skloubit. Jednu soutěžící štáb odvezl s ulomeným zubem přímo do Šmuclerovy ordinace. Dodejme, že do soutěže se přihlásili 4000 uchazečů. Po vědomostních testech a ústních pohovorech jich dostane šanci soutěžit asi 1000. Další konkurs by prý mohl být vypsán za půl roku.